Vítám vás, dámy a pánové, a v tomto videu bychom se podívali na to, co to je matice, rozměr matice a prvky matice. Pojďme na to. Máme tady takovouhle tabulku. Prosím vás, to, co je míra zaměstnanosti, obecná míra nezaměstnanosti, míra ekonomické aktivity, v tuhle tu chvíli není důležitý. Já jenom, kdyby vás to náhodou zajímalo, míra zaměstnanosti, to, kolik je prostě lidí zaměstnaných v ekonomice, je zjednodušeně řečeno. Obecná míra nezaměstnanosti je prostě nezaměstnanost, kterou si zjišťuje Český statistický úřad v České republice. A míra ekonomické aktivity prostě znamená, kolik máte aktivních lidí, kteří vlastně můžou pracovat a nebo pracují. Je to vlastně počet aktivních lidí, to znamená zaměstnaných a nezaměstnaných, na celkové populaci České republiky. Tak. Toto ale, jak říkám, v tuhle chvíli to není důležité, já jenom chci ukázat to, že ty matice mají opravdu určitý dopad na reální věci kolem nás. Protože jde o to, že když se takhle podíváte tady na tu tabulku, jak to je obyčejná tabulka, že určitě jste viděli stovky, tisíce už takovýchhle tabulek. No a jde o to, že vy vlastně z takovýhle tabulky můžete udělat matici. Protože lidi vlastně přišli na to, že ta čísla, ty hodnoty v jakékoliv tabulce, může se s nimi prostě lépe pracovat, pokud si je přepíšete do matice. To znamená do takové, jakoby, řekněme, věci, ještě nevíme, co to je, ale prostě do věci, která vlastně obsahuje jenom čísla a je odstíněná úplně od čeho ostatního. To znamená, jak by tady vypadala matice? My si tu matici nazveme například, že je to matice A. Matice se většinou značí velkými písmeny. A, B, C, D, asi to znáte. Nebo aspoň tušíte, jak by to pokračovalo. Tak, ne, máme tady matici A. To znamená, my v podstatě jediné, co uděláme, je, že bychom si takhle vopsali ta čísla. Já když tak jenom tady, prosím vás, aby se neřeklo, tak já tady napíšu, že je to prostě, že jsou to údaje za jednotlivé roky. Jo, to jsem si jenom prostě vymyslel, ta tabulka je pochopitelně vymyšlená. Tak, ale tyhle ty údaje se pochopitelně v praxi skutečně zjišťují. Tak a já v podstatě tyhle ty tabulky vytvořím matici. To znamená, jenom to vlastně takhle opíšu. No, všimněte si, že ta matice je vlastně jakoby odstíněná od všeho ostatního, co jakoby v té tabulce máte. Tak, jenom prostě opíšeme čísla. A už si asi jako všímáte, co to ta matice vlastně je. Tak, matice se většinou ještě takhle dává do kulatých závorek, někdy jsou to jakoby hranatý závorky, jo, to znamená jakoby takovýhle závorky, jo, prostě jsou hranatý, to je prostě různý, záleží na vás, jak to budete dělat, a to ještě takhle vrátím. Tak, no a v podstatě máme matici. Tak, o co vlastně jde? První věcí je to, že my když máme matice, tak my se budeme učit s maticemi pracovat. A to, jak vlastně s těma maticema pracujete, tak najednou, když jakoby víte, že pod tím se skrývají tyhle ty čísla, třeba v tomhle případě ta naše tabulka, tak z toho potom můžete vyvodit nějaké závěry. A teď pojďme se podívat na tu matici trochu obecně. Co to je za matici? Ta matice je zpravidla specifikovaná nějakým rozměrem. To znamená, vidíte, že ta matice má nějaký počet řádků a nějaký počet sloupců. Tak, kolik má ta matice řádků? Ta matice má 3 řádky, je to tak? To znamená, tadyhle je první, druhý, třetí řádek. Tak, kolik má sloupců, dámy a pánové? Sloupců má, když tak já to vemu jinou barvou, 1, 2, 3, 4. Ano? Takže já tady čekám, jakhle bouchnu sem, jo? Prostě 4 sloupce. To znamená, rozměr této matice, prosím vás, je 3x4. Tady je strašně důležitý si uvědomit, že když budete jako s někým mluvit o nějakým rozměru matice, že první číslo jsou vždycky řádky a druhý číslo jsou sloupce. Některý lidi to prostě jakoby si neuvědomí a pak přehodí to. Řeknou první jsou sloupce, pak jsou řádky. Ne, vždycky prostě to první číslo jsou řádky, druhý jsou sloupce. Ještě si to procvičíme, nebojte se. Tak a teď jde vlastně o to, že ta matice má nějaké prvky. Jo, to znamená, my tam prostě máme prvky 58, 52, 54 a tak dále a tak dále. Všechny ty čísla, které tam vlastně vidíte, tak to jsou takzvané prvky matice. Tak, a teď jde o to, pojďme si to zapsat obecně. Tak, to znamená, ten první prvek, co to vlastně je za prvek? No, je to prvek, ty prvky, když máme matici A, tak budeme ty prvky označovat malými A. A ten prvek je vlastně prvek A1,1. Tak, ten druhý prvek, hned vysvětlím, o co go. A ten druhý prvek je A1,2. Ten třetí prvek je A1,3. Ten čtvrtý je A1,4.
Kdybychom šli dál, tak teď půjdeme 7,8, 5,9, 6,8, 7,1, to má druhý řádek. A ten druhý řádek by byl A2,1, to je těch 7,8. Potom je A2,2, to znamená těch 5,9. A tak dále, a tak dále. Jo, a asi není těžký jako domyslet, co asi bude úplně tady dole. To je prostě A3,1, A3,2, A3,3, A3,4. Tak, a máme vlastně obecný, máme obecný zápis té naší matice. Tak, když se na to podíváte, možná už vám jako dochází, co ty číslička asi jsou. No to je prostě pozice. Jde v podstatě o to, že když máte třeba A, plácnu A, 2, 2, no tak zase jde vlastně jenom o to, že tohleto první, tak to je řádek, no a to druhý, asi tušíte, že jo, to je sloupec. Jo, to znamená A2,2 najdu na druhém řádku v druhém sloupci. A vidíte, že to opravdu je druhý řádek, druhý sloupec. Ano, zase, kdybyste to chtěli obecně, ale mě jako, já vám tady nechci prostě vykládat jako nějaký obecní věci, ale jenom zase, kdybyste se jako náhodou setkali, tak prostě se to značí A, I, J. Přičem to Ičko je ten řádek a Ječko je sloupec, ale zase to je prostě obecný, to nás prostě naše kolik až tolik zajímat nebude. My prostě chceme jako pracovat s těma číslama, naučit se matematicky myslet, protože to je něco, co potom v praxi můžeme skutečně využívat. No ne, že by se matice jako úplně nevyužívaly, ano, ale jako asi chápete, o co nám jde. Nejde nám o to si tady prostě říkat tunu definic. Takže určitě doufám, že jste porozuměli tomu, že si dokážete už představit, co to ta matice je, že jsou to nějaká čísla, která prostě nějaké hodnoty, které vlastně mají jakoby svoje pozice, to znamená, ta matice je vlastně složená z nějakých prvků a ten důležitý pro nás je rozměr matice. To znamená, matice 3x4 znamená 3 řádky, 4 sloupce. A já se na vás zase budu těšit u dalšího videa.